Jo, na vás člověk nezapomene. Tak pojďte se mnou. Si počkáte, zrovna vám začíná house. Tak koukejte. Co máte? Pociťuje bolest v prstech. Nejsou to dvě nemoci, nemůžou to být dvě nemoci. Máme dítě. Myslím, že je to pochybné. Provedeme testy. Myslím, že máte blbou kravatu. Vemte kalkulačku a počítejte. A uběhla 10 kilometrů. A... Ať prověří, jestli si nestahoval ilegálně hudbu. Ano, to určitě. Tak jo, jsou 3 hodiny, odchází. Skolaboval nám. Tak, jdeme. Ale první, jak se má Anita? Dobrý, kde tady máte hajzlí? Tati, co tady děláš? Ahoj. Tak jsme tu. Byli jsme s tou matkou v kině na německý komedii, až se nám udělalo špatně. Hezká sestřička. Sleduj. Je mrtvá. Ty jsi ji zabil. Jdu to říct matce. Kluci. A co mi je do ní? Můžete pro mě přijet, ale vemte radši ten náš mikrobus. Zdár, děcka. Ahoj. Mami, nemáš něco k jídlu? Jo, chleba se solí. A něco teplýho? Teplou pusu ti dám. Hele, oni mají asi fakt modr. A nemáš se spíš starat o svý zaměstnance? Asi jo. Valte se mnou, haranti, helpnete mi, musíme něco přimontovat, dneska to přišlo. Z Brusu novej pisoár. Tak co, dokážeme to přimontovat? Dokážem! Nemělo to být v jiný místnosti? To ukáže až čas. Mami, My jsme Lojzovi nemontovali pišvár. dostaneme za to najíst? Počkáte v autě. Koukejte, už jen 10 let tu mají výprodej zahradních grillů. Mňam. A co mají tady vevnitř odpadáky? Holky, napadlo mě, jak můžeme dost ušetřit. A jak? Teď ne, přijdeme sem jindy, zrovna je to hrozně moc lidí. Tak mrtvolu máme v pytli. Teď už jen stačí docpat jí do auta a někam ji uložit. Ještě, že už jsou všichni pryč. To je starý.
Co je dát sem? Jsi blázen, to si ji rovnou můžu dát do postele. Jeď dál. Vždyť už jedu. A co tady? Tak se jdeme kouknout. Vidíte tu výhodnou nabídku grillů? No jo, hlavně ten červený. Lay across my big brass bed. Lay, lady, lay across my big brass bed. Whatever colors you. Ježíši, on má zase halušky, pojď Radku. Tak jim to nandáme. Vidíš ten mrazák? Jo, ale ty ti ho asi neprodaj. Ne, já myslím na mrtvolu. No jasně. Tak jdem pro ní. Kera, to jsou věci, trší lidi. Čisto. No. Ty z toho asi moc nenaspal, co Zdeňku? A Jirko. A Radku. Co jste prováděli? Zahazovali jsme svůj odpad. Drž pec, každý nemusí vědět, že máme nějakou mrtvolu. Mrtvolu, a čí? Jakou mrtvolu? Já ji nezabil. To byl Jirka. Ne, to byl táta. Nechcete si kouknout radši na nějaký film a potom nebudete muset pracovat. A jo. Kde máte děti? Kdo ví? Ale možná byste se o ně přece jenom měli trochu víc starat. My bychom rádi. A my se sotva postaráme sami o sebe. Já jsem si dneska vzala na sebe 2 kalhotky. Hele, musím zjistit, co pizza tají. Jasně, ale jak? Nevím. Bože. Co je? Hele, jak jsem posledně mluvil s pizzou, tak on vycházel z dámských toalet. Já si myslím, že pizza skrývá daleko víc, než se na první pohled zdá. In the door for the kitchen knives and skewers. Dress me up in women's clothes, messed around with gender roles. Dye my eyes and call me pretty. Ever